Vítejte v laboratoři projektu Kinovox. Prosím, zaujměte bezpečné pozice. Tak za rostlíku. Šreku, Šreku, já mám tolik nápadů, jak nám tady vymákat bažinu. To jsi neviděl, jsi se slyšet? Já teda nevidím nic, jsem tak opilej, že pomalu nevidím ani na svůj nos. Šreku, já tolik nápadů, to jsi neviděl, co já mám. To jsi tak neviděl, jsi se slyšet? No doufám, že ti napadlo něco jako kouřit můj ušní mas, to jsem si nechal ve skříni. Ne, to mi nepadlo. Třeba výřivku bychom mohli postavit, nebo tak, prostě nějaký zábavný věc, aby jsme si tady pořád nenudili. Co říkáš, co? Podívej, Oslíku, žijeme spolu už asi tak 8 let. No. To jsi už dávno mohl snad všimnout, že my zlobři nejsme zrovna čistotní. No tak výřivku ne, tak třeba, já nevím, kino, nebo taky nějaký nápad, aby jsme tady furt nenudili, když tady furt nudá, když se furt koupíš bažině, žádná zabava tady není. Mě to baví. Takže nemůže bavit smrdět, ne? Musíme nějakou zábavu prostě vymyslet. Rozlobra je smrdět to nejlepší. Ale to není žádná zábava, nějakou zábavu musíme vymyslet. Prostě něco to je, co tady všechny bude, co nás bude bavit prostě. Bude poza Fionu a taky různý zlobrice a zlobry a uděláme nějakou poradnou kalbu. Já jsem naprosto spokojený a myslím, že není žádný racionálně odůvodnitelný argument, proč to měnit. Já si myslím, že by se něco měli udělat. Já se tady nudím. S tebou není žádná řeč, ty furt jenom koupáš se v bažině, smrdíš, máš tady Fionu a já se tady nudím, já bych mohl jít do kina, ty s Fionou taky, mohli bychom si všichni koupit popcorn a dát blbosti a tak prostě, tady není žádná zábava, dračí si bys mohl pozvat a různý přátelé, Pernička, co? Víš co? Co? Líbí si tam to? Najít nějaký jiný bydlení, tohle fakt poslouchat nebude. Ne, Šreku, ne. Já to tady budu dělat samou bažině, ne, Šreku, ne, prosím, ne, Šreku, ne. Ne, odcházím. Ne, Šreku, nechoď, prosím, Šreku, potom, nějaký nápady mám, já ti řeknu. Nápady už mi začínají lézt krkem. Ne, Šreku, nějaký nápady, prostě bude tady sranda, neodcház, já tady se sám budu nudit. Já se tady budu nudit, a to jsi neviděl, jak já se tady budu nudit. Šreku, neodcházej. Já opravdu odcházím. Ale Šreku, neodcházej, ne, fakt ne, Šreku. Ne, Šreku. On mi odešel. Co tady budu sám dělat? Děti, pomůžete mu vyzdobit bažinku, prosím. Já mám totiž jenom kopítka a já bych to sám nezvládl. Prosím, prosím. Ano. Tak, milí věci, vypadá to, že jsme se dostali ke Šrekům, že se zrovna Oslík nepohodl se Šrekem a chtěl by vyzdobit bažinu. Asi, aby přivlákal kamaráda Šreka zpátky, že? Ano. Aby pochopil, že ty nápady jsou dobrý. Já si myslím, že jsou dobrý. Aby byla nějaká sranda, že jo? Jsou to moje nápady. Jo, dobře. Takže, naším úkolem teď bude vyzdobit Šrečí bažinu. Nezapomeňte na věci jako prdící lázně, bahení koupele a podobné atrakce. Skluzavku. Pro mě. Jo, to vlastně ta skluzavku. A podobné věci. Takže